Ahoj, já jsem Richard Tejem z firmy Proof Reason a přišel jsem dneska říct něco o tom, jak organizovat Code v nete. Vycházel jsem vlastně hodně z vlastní zkušenosti s našimi programátorama, co třeba jim dělá hodně problémy, takové vlastně docela, dá se říct, základní, ale nejčastější chyby, které se snažím vždycky co nejdřív odnaučit. Tak bych to tady dneska tak nějak o tom popovídal a doufám, že vám to usnadní třeba nějakou další práci a organizaci vašich projektů. Tak začnu a vidět prvička. To jsme vidět, jen to je. Koukám. Nějakýma obecnýma principama, který vlastně vycházím, kterými přijdou nejdůležitější pro organizaci kódu. Vlastně kolega na začátku už tady zmiňoval nějaký solid princip, tak z něho vypíchnu v podstatě dva, který považuji asi za nejdůležitější, single responsibility interface aggregation. Pak bych řekl něco o tom, kdy třeba volit dědičnost, kdy kompozici. Pak klasický základní téma, jak pomenovat třídy, což ačkoliv se to zdá triviální, tak je dobrý o tom taky trošku přemýšlet. A pak bych ukázal nějakým způsobem, jak tyhle ty principy třeba aplikovat v nete, jaké jsou tam třeba problémy už tím, jak třeba nete pod tím databázový vrstvy vypadají a z nějakých třeba věcí, které jsou v tom nete delší dobu, jsou třeba prezentry a úplně ještě třeba to dependency injection tam není takový rodeo, jak by mohlo, tak něco k tomu řeknu. Tak single responsibility, jenom tak orientačně, kdo to slyšel, tak o půlka zhruba, kdo se toho bezmezně drží. Dobrý, tak přednáška tam bude mít smysl, neříkám vám, co byste všichni znali nebo měli zažití. Takže základem single responsibility, jak je jasný z názvu, že každá třída má řešit jenom jednu věc. Teď ale jde o to, jakoby, jak tohle to budeme chápat, protože když se řekne jednu věc, tak jedna věc znamená, že jedna věc řeší, aby vaše aplikace běžela, nebo aby se jedna třída starala o uživatele, nebo jedna věc znamená smazat uživatele, vlastně kde je ta granularita, samozřejmě dojdu k tomu, že je co nejníž. Ale jako taková docela dobrá metrika toho, že vám ta třída řeší jednu věc, je, že právě jeden důvod ke změně. Že když se v tom vašem doménovém modelu změní právě jedna věc s tím, že uživatelé se najednou třeba jinak přihlašují, tak je to ten jediný důvod, který vás donutí změnit vaší třídu. Když budete mít přes nějakého obecního user managera, tak tam se vám změní přihlašování uživatelů, změní se údaje, který ten uživatel všechny má u sebe uložený, změní se čert ví co a pořád budete měnit tu jednu třídu a to je porušení single responsibility. A s tím potom souvisí to, že ta třída se vám nerozšiřuje, když přidáváte do aplikace nějaké další chování, protože pokud řešila tu jednu věc a vy přidáváte nějakou jinou věc, tak to bude řešit jiná třída, pochopitelně. Tak proč vlastně něčeho takového se držet, jaký jsou z toho ty praktické výsledky? Tak jednak, že když budete mít malé třídy, které řeší jednu věc, tak se to snadno testuje, prostě na tu jednu třídu si napíšete ten jeden test, který testuje tu jednu problematiku, když vám tam přesně bude přibývat kód, tak bude přibývat do jiných tříd, ta původní se nebude měnit, nebude vám jít rozbíjet. A ve výsledku taky nějaká potom přehlednost, prostě mám jednu funkcionalitu, podívám se do jedné třídy a neruší mě tam u toho, nečtu prostě kód deseti dalších věcí, které ta aplikace řeší, ale v tu chvíli mě nezajímají. Tak tadyhle je taková praktická ukázka, co mi s nějaký třídy, která se stará o to, aby mi zalogovala, že se někdo přihlásil. Schválně teďka, kdo si myslí, že tohleto dodržuje single responsibility, tady si nějakým způsobem vytvořím zprávu a uložím ji do souboru. Tak měl by někdo nějaký tip, čím se to porušuje? Logováním, jakoby co přes... Tím, že to... Jo, přesně tak, řeší to dvě věci, řeší to, jak ta zpráva vypadá, kam se ukládá. Přesně, napíšu si na to nějaký krásný test, který mi řeší, jestli se to správně ukládá do toho souboru, jestli se to správně formátuje. V momentě, kdy třeba jenom změním, že nechci ukládat do souboru, ale do databáze tyhle ty řádky, tak musím rázem měnit, prostě šahat i do toho testu, který zároveň testuje formát té zprávy, kdo ví, co při tom rozbiju, takže nedodržuje. Správně by to se mělo vypadat v ideálním případě nějak takhle, hezky si to poskládat přes nějaký dependency injection. Tady už jsem napsal jenom bestie, jak by vypadala ta struktura, prostě
máte jednu třídu, která vám řeší, nebo respektive interface, který vám řeší logování, pod něj si napíšete něco, co vám to bude umět zapsat do souboru, a pak teda už konkrétní třídu pro to konkrétní použití, která se vám postará o to, že vám nějakým způsobem sformátuje tu zprávu a tu závislost vlastně na tom, kam to má uložit, tak tu získá zvenku. Krásně se to testuje, je to přehledný, krásně se to dá kdykoliv změnit. Tak, další princip, o kterém bych chtěl mluvit, tak je interface aggregation, což znamená, že byste měli dělit rozhraní, a to je docela důležitý podle toho, jak ho bude jaká klientská třída používat. To znamená, že nemít přesně třeba zase nějaký obecní rozhraní pro třídu pro práci s uživatelema, kde budou všechny možné metody pro vypsání, že čeho si čert ví co, nebo přesně třeba rozhraní pro log, kde budu mít svých 20 metod aplikačních, která každá umí něco zalogovat, protože zřejmě žádná část jakýkoliv smysluplný aplikace vám nebude logovat všech 20 věcí najednou, žádná jiná třída. Čili předávali byste té další třídě zbytečně složitý rozhraní. Přesně bude vám stačit jedno rozhraní něčeho, třeba co umí zalogovat, že se uživatel přihlásil, a zkrátka podle tohohle ty rozhraní dělíme, protože rozhraní mi vlastně reprezentuje pak závislosti vůči té jiné třídě, tak aby ta závislost byla co nejjednodušší, tak to rozhraní musí být co nejjednodušší vůči právě tomu konkrétnímu use caseu, řekněme té mojí třídy. Tak nějaký tady na to příklad, jak to třeba může a nemělo by vypadat. Což konkrétně ještě, abych upřesnil, tak interface aggregation neznamená, že to musíte nutně dělit na úrovni interface, jakože interface rozhraní, ale může to být i přímo rozhraní třídy, žádný e-user, něco vlastně tvořit nemusíme. Už je tohleto, tenhle ten příklad, který vlastně jenom pojednává o nějaký třídě na posílání mailů, tak vlastně ta třída má nějakým způsobem implicitně interface, který to může porušit. Tady jsem napsal dva použití, jak by to mělo být správně, špatně. Přesně máte nějakou část aplikace, která se vám stará o registrace, nějakou část, která se stará třeba o zasílání newsletterů. Takže klasický takový ten starší způsob, jak lidi dřív programovali, tak si uděláme jednu třídu, která bude umět posílat vše možné maily, a z tuhle tu všemocnou třídu budeme spát všem závislostem, kde je potřeba poslat nějaký jeden mail, což je úplně zbytečný, takže přesně vhodný rozdělit to, ne že jedna třída umí posílat maily, druhá třída umí něco čert ví co, ale prostě jedna třída mi umí rozeslat ty newslettery, druhá třída mi umí poslat uživateli mail o tom, že se zaregistroval. Protože přesně jedna část aplikace mi řeší posílání newsletterů, druhá registrace, takže prostě každý dám jenom přesně to rozhraní, který potřebuje. Jinak vede to pak samozřejmě k tomu, zase souvisí to hodně s tím single responsibility, že jakmile bych přidával do té aplikace další maily, zase rozšiřuju tu původní třídu, což nechci. Chci, aby když jednou napíšu třídu, tak zůstala vypadat pořád stejně. Takže proto taky je ten druhý způsob takový horší, řekněme. Tak teďka dal takový hezký příklad z praxe porušení toho interface aggregation, je doktríní entity manager, což je za mě taková, ačkoliv doktrína je hezká věc, tak řešení jejího entity manageru je za mě ohromná osměrová obluda, protože to je prostě jedna třída, která z toho frameworku řeší všechno. Řeší persistenci, řeší transakce, řeší vlastně de facto takový to get repository pro nějakou entitu, takže vlastně servis lokátor pro několik typů repozitářů a hromada ještě dalších metod, který člověk v praxi moc nepoužívá. Což třeba tohle to my na našich projektech ve firmě řešíme, aby se nám líp testovaly třídy, že máme nad entity managerem postavených několik fasád, který z něj oddělejí vlastně jenom přesně to rozhraní, co potřebujeme. Dost často máme třeba přesně dostanu zdat nějaký formuláře, v nich si vytvořím novou instanci, nějaký entity potřebují jenom persistnout, nepotřebují žád vůbec na žádný repozitáře, na transakce, na nic, takže prostě mám jednoduchou třídičku, která si natáhne entity manager, umí přes něj persistovat, a až tuhle třídu dávám těm mým nějakým dalším business logic třídám, tím, že ta třída se úplně krásně namokuje, prostě ta třída má v podstatě dvě metody, persist, flash, a nemusím nějakým způsobem řešit, jak něčemu odpad namokovaný entity manager. Podobně úplně na transakce, zase jednoduchý rozhraní, který umí něco jako run as transaction, prostě callback, nebo prostě begin transaction, commit rollback, a to je všechno.
můžu si pod tím pak napsat nějakou hezkou mokovací logiku jenom na tuhle tu jednu konkrétní věc, že pak se opravdu můžu podívat, jestli se to prezislo, aniž bych pod sebou musel mít načtenou nějakou obludu, nějaký entity manager. Tak jo, a do další věc, a který se dostanu pak ještě na konci, až budu mluvit o přístupu k databázi, tak místo toho, aby jsme používali ty entity repozitories přímo už jako do našich business služeb, tak schromažďujeme vlastně dotazovací logiku do samostatných služeb, který v podstatě odpovídají návrhovým vzoru DAO. A ty zase předáváme až do té business logiky, čili zase je to jenom nějaká jednoduchá třída, která má jednoduchý rozhraní, nedědí to po nějaký šílený hierarchii repozitářů. Tak. Třetí princip, nebo princip respektive taková volba, jak dávat dohromady kousky kódu, tak dost často stojíte před volbou, jestli dědičnost kompozice. Co to je, tak asi všichni tušíte, dědičnost prostě znamená třída, extent, nějaká jiná. Kompozice vlastně znamená zjednodušeně klasický dependency injection, prostě předám si závislosti parametrem, nějaký výkonný kód, který potřebuji používat, tak si o něj zažádám přes nějaký interface konstruktoru. Tak, teď když bych to nějak porovnal, tak když se podíváte třeba na první formu dědičnost, tak tady jsem si napsal nějaký jednoduchý příklad, jak by mohly vypadat v aplikaci notifikace. Takže budu mít nějakou obecnou třídu notifier, která asi by mohla být abstraktní, to jsem tam zapomněl dopsat, která bude umět poslat uživateli nějakou obecnou notifikaci, no a pak s každou notifikací v aplikaci si napíšu konkrétní třídu, třeba budu umět notifikovat uživatele o tom, že mu přišla nějaká zpráva, extendu si ten notifier a využiju tu protected metodu, kterou tam mám připravenou. Což je takový hezky jednoduchý, je to na pár řádků, funguje to. Otázka je potom, jak se to bude testovat. Oproti tomu, když bych to vyřešil na kompozicí, tak jednoduchoučká třída s veřejným rozhraním zase sent notification vypadá v podstatě stejně jako předtím, akorát je to public, protože nepočítám s tím, že to budou používat potomci, ale nějaký třídy, který se ten notifier natáhnou. A pak mám nějakou tu konkrétní implementaci toho notifieru, konkrétního notifieru o konkrétní události, která si v konstruktoru řekne o tom, že potřebuje ten notifier jako službu. A pak vlastně zase podobná už metoda, akorát ne this sent notification, ale this notifier sent notification. Je to trošku delší a přesně to vede lidi dost jako často si pomoct tím s prvním způsobem, když se snaží mít co nejkratší kód, ale následně se s tím mnohem líp pracuje. Aspoň teda dle mého názoru, vysvětlím hnedka proč. Takže jednak cokoliv, co postavíte s kompozicí, tak se vám bude líp testovat, protože testujete dva samostatné celky a testujete je vlastně úplně samostatně, kdežto v momentě, kdy třída něco dědí, tak bez toho předka ji vlastně neotestujete. Prostě ten předek je z ní nevratně zrostlej a zároveň je to nějakým způsobem implicitní závislost té rozšiřující třídy, což se chceme, když chceme být cool a dependency injection, tak se jakýmkoliv implicitním závislostem chceme vyhnout. Což naopak, jak tady píšu, že kompozice je nějakým způsobem vlastně ze stavební hmota dependency injection, celý dependency injection je o tom, že si vkládám závislosti, že skládám třídy, které po sobě nijak nedědějí, nejsou nijak srostlí, ale prostě poskládám si ty dílečky toho lega tak, jak potřebuju. Takže na většinu podobných problémů se hodí víc. A ta dědičnost, sice ona vám tady píšu, že přináší víc zavlečené složitosti, což znamená, že ona sice jako ten kód má míň řádků, ale jak už to bývá většinou, když má něco míň řádků, tak je to za cenu nějaký magie. Což když se třeba vrátím tady k tomu příkladu, tak když řeším dědičnost, tak najednou neřeším už jenom public-private rozhraní, ale řeším vlastně, nebo respektive public rozhraní, private, co je schovaný vevnitř, ale řeším v tu chvíli dvě rozhraní. Řeším protected rozhraní pro potomky, řeším public rozhraní, že jo, pro všechny. Nějakým způsobem v tu chvíli řeším přepisování metod v těch potomcích, co vlastně pak, jestli můžu mít vícenásobnou dědičnost, nemůžu, pak to vlastně dotahuju nějakýma traitama, to, že nemůžu, nebo jestli jste, kdo z vás jste dělal v C++, tak tušíte, z jaký peklo může vzniknout ze všeho, co prostě ta dědičnost umí a neumí. Takže prostě v momentě, kdy používáte dědičnost, používáte nějakým způsobem něco složitýho, což když nejste opatrný, tak vás pak může
jednak docela bolec, nebo to po vás třeba přepisuje někdo, kdo v OOP není tak strašně zběhlej a prostě vůbec vlastně nepochopí, proč tam máte něco public-private, je tam mnohem větší prostor pro chyby. Když to vlastně ta kompozice nic jako zvláštního nepoužívá, tady se nedá o nějakým jediným klíčovým slůvku nebo znaku říct, že by to bylo specifický pro kompozici. A tím pádem vlastně nepotřebujete znát nic navíc, nepotřebujete žádnou magii, prostě kompozice je něco, co v tom programování je, tím, že si umíte předat parametry a že umíte říct, že mají nějaký typ. Takže to je zase vlastně bod pro kompozici, že je jednodušší, nevyžaduje nějaký znalosti další, že další modely. Tak tady jsem ještě třeba vypíchnul nějaký problémy s tou dědičností. Když si vezmete klasicky spousta lidí, co jsem tak pozoroval a spousta projektů, tak píše specifický dotazy do databáze tak, že si extendují doktrínní repozitory. Ono to k tomu trošku svádí, protože přesně člověk může anotovat, že tahle ta entita používá tohle konkrétní repozitory a pak se na něm veselé volat ty metody. Jenomže ve výsledku už třeba tady to je pro mě takový trošku problém, že vlastně tím, že já si extendu do entity repository, tak automaticky získávám kompletní jeho interface, včetně prostě všech nesmyslů, všech metod, co to umí to tvořit query buildery a umí to hromadu věcí. A já to všechno dělám jenom proto, abych si to ve výsledku předal do presenteru a tam využil tu jednu metodu, která mi prostě vylistuje všechny přihlášené uživatele třeba. Takže ten presenter v tu chvíli získává úplně nesmyslně velkou závislost, kde jednak jako když máte programátory s dobrou morálkou, tak ji nezačnou využívat, když ne, tak si pak v presenteru začnou stavět z toho query buildery, z toho vašeho repozitáře nebo z nějaký podobný zlotřilosti a pak samozřejmě další aspekty, zase to testování, cokoliv má jednoduchý interface, jednodušej se mokuje, jestli se s tím testuje. Tak, další problém třeba s dědičností, který bych viděl, tak jsou za mě presentry v nete, který všechny vlastně vaše aplikační logika, vaše hromada presentrů dědí po nějakým způsobem presentrů netím, který sám pod sebou má asi dalších pět úrovní tříd, což je sice hezký, ono to funguje to krásně, umí to spoustu věcí, jenomže samozřejmě narazíte třeba, když chcete začít ty presentry testovat. Tuhle tu problematiku jsem před půl rokem docela řešil, tuším, že i na přednášce někdy na podzim jsem něco o testování presentrů, jak ho řešíme, říkal. A je to prostě docela velký téma tím, že prostě potřebujete najednou otestovat něco, co má pod sebou x úrovní předků a umí hromadu věcí. Takže tam třeba se nabízí se mi otázka, chci si s tím do budoucna trošku pohrát, zkusit nějakým způsobem ty odpovědnosti toho presenteru ještě zjednodušit a rozdělit to třeba na nějaký dílčí služby a ideálně nějakým způsobem co nejvíc výkonného kódu v mojí aplikace se snažit dostat do samostatných tříd, které si všechno berou jenom nějakým způsobem kompozičně a ne do třídy, která dědí nějakým způsobem vlastně takovouhle už ohromnou hierarchii z toho frameworku. Tak, no a pak, jak jsem říkal, tak ty entity, to jsem akorát s omylem skopíroval z minulého slajdu, entity repository, to se týká toho, o čem jsem mluvil před chviličkou. Tak, další principiální téma, co se týče pomenování tříd, tak tam bych chtěl upozornit na takový dva asi největší, respektive tři nešvary, s kterými se nejčastěji setkávám. Podle názvu vy byste měli jasně vědět, co ta třída dělá, což v praxi jednak v dnešní době, kdy máte našeptávače všechno, tak radši volit ten název trošku delší, zase ne teda zbytečně, jako název třídy není slohová práce, ale prostě 3-4 slovný název třídy vůbec není problém, a pokud to slouží k tomu, aby ten člověk pochopil, co ta třída dělá, tak jedině dobře. A na co je dobrý dát si pozor, tak aby ten název byl pochopitelný i bez uvedení namespaceu, protože tady jsem jako příklad uvedl, třeba budete mít něco na export uživatelů, tak budete to mít sice krásně přehledně zanořený v namespaceu, jenomže spousta programátorů, který si pak použijou klasicky na začátku kódu use, tak pak v kódu má najednou nějaký new exporter a teď vůbec netušejí a musí se koukat někam na začátek souboru, cože se to vlastně exportuje. Takže třeba ačkoliv se tam nějakým způsobem pak třeba zopakuje slovíčko user, tak radši bych volil to, že řekněme to nejdůležitější takový resumé z toho namespaceu si uděláme ještě v samotném názvu třídy. Jakmile mám něco jako app export user, users XML exporter, prostě chápu, co ta věc dělá, není to nějak nesmyslně dlouhý, ano, mám tam duplicitu, dvakrát se mi tam objevuje user, ale myslím si, že v tomhle případě účel světí prostředky, mám dobrou hierarchii namespaceu a pochopitelný samotný název třídy. Tak. Pak takový další nešvar, třeba, který jsem dost často potkal, tak
třídy typu něco service, něco manager. Dokonce dá se vygooglit takový hezký článek Call it whatever manager. Prostě máte třídu, teď nějak jako na začátku tušíte, když jí píšete, že ona vám bude pracovat s uživatelema, ale vlastně moc ani nevíte, co bude dělat, tak ji nazvem třeba manager. Tam je přesně problém, že když jako budete přemýšlet jakkoliv o tom, jak tu třídu pomenovat, tak to prostě nevymyslíte, protože tu chybu jste udělali o krok dřív, když jste vlastně si nerozmysleli, co ta třída má pořádně dělat. Jakmile něco takovéhohle vidíte v existujícím kódu, tak ani nemusíte koukat na kód té třídy, už automaticky skoro víte, že se tam porušuje prostě single responsibility interface segregation prakticky vždycky, protože ten člověk se nezamyslel vlastně vůbec nad tím, co ta třída má teda na tu odpovědnost, takže přesně nějakým způsobem vždycky je dobrý zamyslet se nad tím výstěžným názvem a jakmile vám nejde žádnej vymyslet, tak to většinou znamená, že ta chyba je o ten krůček dřív. A tady pak jsem zase dal takový dva hezký příklady. Taky už jsem se setkal s kolegou, který byl vyloženě nemocný na to, že ten teda ty názvy tříd extrémně nafukoval v stylu prostě user XML exporter facade service. Tak jednak nemusíte se pochlubit všema návrhovýma vzorama. Někdy, aby ten název dával smysl, dáte do názvu facade, dáte do názvu builder, někdy to jako světí prostředek. V momentě, kdy jste tady napsali nějaký exportér a on vevnitř funguje jako fasáda, tak prostě nemusíte to vykřičet do světa, tím akorát lidi zmatete. To samé přidávání nakonec třídy service taky nemám moc rád, protože service, aspoň dle mého chápání, není žádný návrhový vzor, service je způsob použití vlastně. Vytáhnete si to z kontejneru v podstatě singletonově jako službu. Ale když si vezmete, tak úplně stejně si řekněme nějakou serviceu, nemusíte si ji vůbec tahat jako serviceu, můžete si od ní vytvořit tři instance, pokud to dává nějaký smysl za běhu, takže prostě třída by v názvu neměla mít service, protože to není charakteristika té třídy samotné. A je to hlavně úplně zbytečný, žádnou informaci navíc vám to neřekne, protože klasicky lidi, co tohle používají, tak polovina jejich tříd se jmenuje service, takže přesně ušetřit si to, zůstat u toho krásného users XML exporter, bylo to dostatek informací, stačí to. Tak a teď teda pár těch typů, co, jak tyhle ty věci, co jsem říkal, třeba já vidím v praxi. Jednak třeba, když se podívám na ty prezentry, jak jsem zmiňoval, tak První věc, když přesně člověk začne přemýšlet nad tím, jak to třeba zjednodušit, jak tu svoji aplikační logiku nepsat klasicky, že prostě komplet moje aplikace jsou action metody v presentrech, tak se tak jako se zamyslet nad tím, co ten presenter vlastně řeší. No, přesně v tom případě, co jsem teďka říkal, tak řeší všechno. Prostě nejjednodušší, kam to napsat nejblíž PHP mám prostě v presentru, takže proč bych si psal nějaký model na bastlin tam všechno. Pak když už o tom začnu přemýšlet trošku víc, tak si řeknu, jo, tak je to nějaká vlastně prezentační vrstva, čili propojuje mi model prostě s uživatelským rozhraním. To je pravda, ale není to jakoby, to je řekněme, prezenter by toho měl řešit jenom nějakou podmnožinu, to je poměrně komplexní úloha a zase, když celou prezentační logiku nacpete do jednoho prezentru, tak to nebude nic moc přehledný kód. No, výpis do šablon, tak řekněme, nějakým způsobem řeší, nějakým způsobem zpracování vstupů od uživatele, ať už obsluha nějakých handle signálů a podobně. Můžete vypisovat třeba flash zprávy, můžete v něm shromažďovat další podkomponenty. A pak v závěru třeba taky se na to můžu dívat tak, že vlastně presenter mi řeší nějakým způsobem práci s nějakou částí aplikace. No, ale tak z tohohle člověk není moc moudrej, vlastně, co si z tohohle má vybrat, mám tak jako pocit, že pořád to umí všechno. Takže když se tak jako třeba zamyslím nad tím, co já si v tom prezentru potřebuju nechat, co by mi tak jako opravdu potřeboval řešit. Tak rozhodně ne všechno, to je přesně to, čeho se chcem zbavit. A chcem se zbavit všech takových těch obecných myšlenek, jakože prostě je to nějaká prezentační vrstva, tak se smířím s tím, stačí mi to jako vysvětlení. Tak nějakým způsobem má nějaký render metody, vypisuje data do šablon. Tak já už v tomhle kroku bych třeba začal být opatrný, potřebuji, když to umějí komponenty, potřebuje to umět i samotný presenter. Třeba jestli jste někdo vyvíjel někdy pro Androidy, to je zajímavá otázka, kdo dělal pro Android něco? Ne, nikdo? Tak tam SD... Prosím? Jo, takhle. No, já jsem dělal kdysi nějaký asi dvě apky, ale tam je zajímavý, co jsem viděl vývoj toho SDKčka, že oni přesně začali na tom, že buď můžu přesně něco vykreslovat do té, něco jako tady máme presentry, tak Android má activities, takže buď přímo můžu renderovat tu aktivitu, nebo si ji rozdělím na nějaký komponenty, abych si přes ně mohl třeba swipovat. A vlastně v tom aktuálním SDKčku a podle aktuálních guidelines už by se vůbec přímo to
nějakým způsobem vykreslování čehokoliv do aktivit nemělo používat. Vlastně všechno jsou ty fragmenty, což je řekněme něco jako netí kontrol. A aktivita vlastně slouží jenom na to, že ty fragmenty zadrátuje dohromady. Čili je otázka, jestli třeba nějakého podobného principu se nedobrat i v nete a neschromažďovat veškerou vykreslovací logiku do komponent, když už to jednou umějí a těma prezentrama jenom nepospojovat. Tak nějakým způsobem teda zpracování vstupu od uživatele nějaký signály, což asi na těch prezentrech potřebujeme, ale zase ta business logika toho by neměla sedět v té handle metodě, ale nějakým způsobem ta handle metoda jenom mě nasměruje na nějakou jako modelovou třídu správnou. Tak výpis flash zpráv, ten si třeba myslím, že vůbec bych na úrovni prezentru řešit nepotřeboval, na to bych si mohl udělat třeba nějakou mikroslužbičku, která mi umí prostě posílat flash zprávy, pak si ji jednoduše vyměním, když je najednou nebudu chtít posílat sem, ale budu chtít třeba z toho udělat přes nějaký API push notifikace na mobil, nevím. To je možná třeba trošku jiný případ, ale zkrátka bylo by to takový modulárnější, dalo by se třeba i snáš testovat, co mi odešlo za flash zprávy, nemusel bych kvůli tomu rozkouchat celý kód prezentru. Tak tady vlastně, co jsem zaboldil, tak co si myslím, že by těm prezentrům mělo zůstat, tak je přesně to, že nějakým způsobem pospojovává ty UI komponenty, říká, jak patří k sobě, dává jim závislosti a směruje na nějakou tu obsluhu událostí. No a pak samozřejmě konkrétní prezentr by měl řešit nějakou část aplikace a teď je otázka teda, jak třeba velkou. Tak když se vezmu třeba ty uživatelské účty, které tady pořád beru jako příklad, tak to je dost vlastně obecní téma. A tam já vycházím z toho, že prezentr vlastně si drží nějaký stav a je to jeho poměrně silná vlastnost. Může si zjistit, že třeba persistentní IDčko uživatele, který ho zrovna řeší. A toho se dá přesně využít třeba k tomu nedělat jeden prezentr, který mi umí zároveň jak listovat uživatele, jak vypisovat detail a pak si tam jako nebudu si persistovat IDčko jednoho konkrétního uživatele, když mezi tím v tom samém prezentru je listuju. Ale přesně vlastně podél téhletý dělící plochy ty prezentry oddělit. V jednom mám výpis těch uživatelů, takže ten mi vytvoří tu komponentu toho gridu, ta komponenta si přes něj drží nějaký svůj stav. Druhý prezentr už mám jako detail, čili na tom detailu si držím IDčko toho uživatele, třeba jako persistentní parametr, se kterým pracuju a třeba ty jednotlivý akce, prostě jednotlivý pohledy můžu využít jako záložky a pořád si vlastně přes ten prezentr držím tu jednu sadu dat, ať už teda třeba uživatel nebo všichni uživatelé nebo tak. Tak, pak taky docela dobrý mně přijde občas si zopakovat, jak vypadá životní cyklus prezentru. Já se přiznám, že když jsem si připravoval přednášku na dnešek, tak jsem si to taky ještě trošku ujasnil, co přesně action, co přesně handle. A tady je to přesně u vývářů dost často nemocný na to, že ono, přesně jak jsem říkal na začátku, veškerou logiku aplikace v podstatě můžete napsat do action a ono to jako dost často fungovat bude. Ale pak se jednak se v tom blbě vyznává, jednak pro řekněme novýho člověka, když uvidí hromadu action metod, tak vůbec neví, kde se něco vykresluje, co z toho jsou signály, co z toho jsou pohledy a k čemu to je. Často se pak kopíruje kód, protože člověka nenapadne dát to hnedka do startupu. Takže, prosím, by věděl, jo, už pár minut. Takže do startupu klasicky vlastně startup funguje něco jako je before render před render metodama, tak je dobrý si uvědomit, že startup je přesně něco, co se děje před všema action metodama, čili přesně když mám prezenter, který pracuje s uživatelem, vytáhnu si ho můžu si ho připravit přesně tady. Jo, a samozřejmě mám tam na něj připravený to persistentní IDčko. V actionech bych si měl nějakým způsobem třeba připravit data, které potom budu vykreslovat, to znamená případně s kterýma pracují komponenty, vytáhnout si je, případně v action rovnou poslat nějakou třeba download response, nebo řešit nějakou akci třeba smazání toho uživatele, pak samozřejmě nikdy se nezapomenout potom přesměrovat, aby vám ta akce nevisela v prohlížeči. Handle zase měly by obsluhovat jenom signály, což znamená něco, co mění stav toho prezentru, ty stavový proměnný. Nemělo by se to moc používat k ničemu jinému, třeba ne až přesně k mazání uživatelů, protože to není až tak úplně signál, to vám nemění stav prezentru, to vám změní něco v modelu a ten prezentr vypadá pořád stejně. A vlastně ten handle počítá s tím, že se vám ta hierarchie těch persistentních proměnných a komponent přes ní uchovává, čili když na konci tohohle z toho něco smažete, provedete redirect, tak jste vlastně od toho, co ten handle umí, navíc přišli. Tak no, pak samozřejmě máme ty render metody a tam je dobrý držet se toho, aby se data vypisovaly právě jenom v nich.
a jednak nikde jinde, a aby ty render metody nic jiného neřešily, protože od toho je to render a tohle to třeba z naší zkušenosti velmi usnadňuje čitelnost té aplikace, že víte prostě, kde hledat zápis do šablony. Tak, no a poslední téma jsou, jak shromažďovat ty dotazy do databáze. Jak už jsem říkal na začátku, tak spousta lidí k tomu přistupuje nějak takhle, že má zkrátka střídu repozitář na danou entitu a teď do ní píše všechny možné metody, co, jakým způsobem vším možným si můžeme tát nějaký uživatele. Třeba tady prostě buď všechny přihlášený, nebo všechny, co jsou zapsané na nějakou událost. Tak a přesně ale problém toho je, co jsem na začátku říkal, že úplně zbytečně tím vlastně předávám pak do světa API celého toho repozitáře a porušení toho interface segregation. A zase toho, že když mi přibývá další metody, musel bych to rozšiřovat. Takže co třeba takhle vypadá nějakým způsobem náš přístup k tahání z databáze, prostě mám nějaký úkol, třeba získat z databáze všechny uživatele. Čili udělám si jednoduchou třídu, která jednoduchou závislost bude mít entity manager. Hezký by bylo, ale to zatím tuším nějak moc nejde, nic na to není, abych si do ní jako závislost dal třeba jenom konkrétní entity repository z doktríny, ale ty zatím nějak podle typu z kontejneru tahat nejde, takže pro jednoduchost vemu si entity manager a jediná metoda, kterou v tu chvíli umím, tak je najít přihlášený uživatele. V momentě, kdy tuhle tu službičku předávám něčemu dál, tak mám prostě jednoduchoučký rozhraní o jedné metodě. Zase krásně se to mokuje, krásně se to testuje, nepotřebuju k tomu žádný další závislosti. V momentě, kdy potřebuju nějakým způsobem tahat jinou množinu uživatelů, vyrobím si novou třídu, čili na to, co jsem jednou vyrobil, tak nemusím šahat, protože na to, co funguje, na to se nešahá. Tak, díky za pozornost. A jak dalo příští téma, to třeba pro Outer? Jasně. Jo. Máte pro autentizátor UserDAO s metodama findbyid a findbymail, nebo dvě třídy? No, tak já se přiznám, že v takhle triviálním případě, jakože třeba potřebu uživatele najít podle IDčka nebo podle mailu, tak to dost často dáme do toho jednoho DAO, prostě aby jsme zase těch tříd neměli úplně enormně moc, ale je to tak řekněme, to je tak to maximum, co by se jako správně mělo, mohlo ještě strpět v tom jednom DAO. Většinou už třeba cokoliv prostě složitějšího radši fakt rozstříštíme, že jedna sada dat nebo jeden pohled. A i třeba právě podle toho, podle čeho je vypisujeme, protože málo kdy budu mít nějakou jinou třídu, která bude potřebovat hledat uživatele jak podle IDčka, tak podle mailu, tak podle čtyř dalších kritérií. Takže přesně zase napíšu interface, který to umí jenom pro ten daný případ užití. Tak. Co kdyby entity manager jen delegoval vše? Bylo by to porušením single responsibility nebo ne? Já se přiznám, že nechápu otázku. Co znamená delegoval vše? Taros. Zajímalo jako tvůj názor na to, víš, jestli... Já moc nechápu, jakoby, co myslíš, tím vše delegoval. Co? To znamená, kdyby ty si tam měl napsáno, že jako dělá vše, že jo? On vlastně ty činnosti přímo nedělá. On jako... Jo, on je deleguje dál. Jestli kdyby fakt byl úplně striktní v tom, že by ta výkonná logika tam nebyla žádná, že by ten delegoval, jestli by to podle tebe třeba jako narušovalo to SRP, nebo by to bylo jako OK? No, tak je to pak... Za mě je to prostě fasáda, která sama o sobě ho narušuje, protože on to sice deleguje, ale deleguje zbytečně hromadu věcí. Ono přesně, že jo, tak tyhle věci vznikaly třeba v době, kdy ještě moc dependency injection nebylo, takže lidi, kteří vzali nějaký framework, tak byli rádi, že mají prostě jednu třídu, přes kterou se dostanou ke všem službám jednu fasádu. Ale přesně třeba dneska, když dependency injection se umí hezky a naopak je jako mnohem víc už se začalo testovat a tak, tak prostě pak se ty třídy, které s tím entity managerem počítají, mnohem už testují. Čili za mě to jakoby není nějak moc benefit, jestli to pod tím jenom deleguje, kdyby to bylo všechno opravdu v té jedné třídě entity manageru, ta logika, tak to by byla úplná katastrofa. Ale zkrátka mě i takhle z praxe mnohem víc se mi pracuje s tím, když to mám poschovávaný za interfejsy, který řeší opravdu jenom jednu věc. A čili, jo. A čili odpověď teda, myslím si, že ano, myslím si, že to jde proti SRP, když ta fasáda umí takhle všechno. Nestává se pak, že třída musí injektovat hodně jiných tříd, z nich každá řeší nějakou dílčí část. Ano, stává a...
Stává se to a já si myslím, že to není problém. Je přesně lepší radši si injektovat víc manek služeb a správně si je poskládat. Případně, když už by vám to narůstalo do nějakých nesmyslných prostě 10-15 závislostí, tak si je třeba nějakou jednoduchou fasádičkou zagregujete. Že přesně při registraci uživatele potřebu uložit do databáze, poslat mail a tedy, tak prostě třeba tyhle ty tři kroky zrovna uložení do poslání mailu, na to si uděláte jednu třídu a na nějaký další část procesu té registrace druhou. Zkrátka, pokud vám jeden kus, ačkoliv se vám zdá, že je to SRP, tak když začne moc bopnat, tak ho klidně prostě ještě rozřízněte, udělejte z toho dvě třídy, ale jinak třeba jako úplně běžně na našich třídách 5-10 závislostí mají a není velký problém se v tom vyznat, určitě mnohem menší, než když to má nějaký závislosti s ohromným interface na Mac. Byl by půl na předělání prezentru, no tak když na tom teďka začnu, tak si myslím, že tak za půl roku to bude hotový. No. Je to poměrně velký task, já mám nějaký myšlenky v hlavě, který chci třeba realizovat, probrat na fóru, ale to není něco, k čemu si člověk večer sedne a druhý den to bude, takže spíš bych si třeba zkusil něco takového udělat bokem, navrhnout si nějaký alternativní prezentr, zkusit, jak se to bude v praxi používat a uvidíme, jestli se to chytne. Tak. Jo, ano, to jsem v té přednášce myslel, že jsem tam někam psal, mě to asi vypadlo v nějakých pozdějších úpravách, jestli by prezentr v ideálním případě měl obsahovat jedinou action. Tak ano, v praxi hodně našich prezentrů má jenom jednu akci, případně třeba dvě, tři, které nějakým způsobem třeba řeší to mazání uživatelů, ale akci, která končí na view, tak dost často má jenom jednu, právě protože radši dělíme na mnoho prezentrů a každý co nejmenší, co nejoddělenější, takže ano, tak si stavíš názoru, že udělat vlastně jedna akce. Tomu úplně nerozumím. To je jiná otázka. Jo. Tak v úzovkách stejně napadá, že to bylo, někde jsem to čet, že vlastně se udělá akorát třída s názvem vlastně jakoby v úzovkách celý, co to dělá. No. A na konci prezenta nebo kontrole. A jediná metoda, která v tom je, tak je vlastně akorát ta invoke. Jo, takhle. No, přiznám si, že tohle je jakoby jedna z myšlenek, zrovna teda ten invoke je trošku magie, to abych tomu radši dal nějaký hezký rozhraní a třeba jako dvě, tři. Ale i nějaký takový rozdělení mě napadlo, no, v rámci toho, jak jsem říkal, že už jako jsem přemýšlel trošku. To zkulturnit. Zkoušení na velkých projektech, no momentálně třeba děláme na projektu, kde zhruba 2-3 vývojáři průběžně to vyvíjejí 9 měsíců a je tam natrekovaných nějakých 1800 hodin vývoje, takže docela myslím si, že se dá říct velmi větší projekt a myslím si, že kdybychom ten přístup na začátku, nebo respektive v prvních 2-3 měsících se k němu nedobrali a nevyvíjeli se, tak bychom se z toho projektu dneska všichni zastřelili. Takže v tu dobu je to, že to upravujou? Jako upravují na ty nové principy, anebo že to vyvíjí už těch? Ne, už jakoby začali jsme s hodně blízkýma principama tomu, co tady teď říkám, ještě jsme si je tam dost ujasnili. Takže díky tomu jsme jako to nějakým způsobem vůbec dotáhli. Já jsme mohli na konfigurovat řekci, které jdeme na ty repozitory. Jo, přesně, tak to jsem na tom úplně stejně. Jedného si můžu normálně ručně předat ten entity repository té třídě, která ho potřebuje, ale je to moc psaní, to mě lepší, přijde lepší, buď si to teda napsat do toho dá, prostě ne, zase nebo na text, to je extrémně moc ty neony, a nebo třeba časem taky na to vymyslet, až bude nějaká nálada na nějaký pull requesty, tak vymyslet na to něco co nejméně magického, co prostě bude umět natáhnout entity repository pro danou entitu. Tak asi všechno, takže díky za pozornost.